To, aby jsme my Češi věděli, kam cestovat v České republice, ale také o to, aby sem k nám jezdili zahraniční turisti. A my se teď podíváme, jak to vlastně celé probíhá. Je s námi Markéta Foglová, dobré ráno. Dobré ráno. A my jsme taky vyhlásili soutěž právě s agenturou Czech Tourism. Máme pro vás voucher na ubytování pro 2 osoby v Praze v hotelu Kempinsky a jednoho výherce už má Hanička. Hani, tak povídej. Ano, a tím je Pavel Hromada, Brno. Gratulujeme. No prostě luxus. Udělá si výlet do Prahy, no, z Brna. My Češi často koukáme do zahraničí, jako že tam mají líp, tráva zelenější, památky hezčí. Jídlo chutnější. Ale mám pocit, že vy se staráte o to, aby my jsme si Česka vážili a cestovali i u nás. Ano, my se právě snažíme o to představit vlastně Čechům i Českou republiku. Oni samozřejmě znají a proto my se snažíme ukazovat jim třeba i ta méně známá místa a říct jim, že u nás je taky hezky, tak proč by jezdili jenom do zahraničí, ať třeba tu dovolenou stráví i tady. A jak třeba zvete zahraniční turisty do České republiky? Jakým způsobem? Takže jim pouštíte nějaké jingly o tom, jak Česká republika je krásná? Ono se to liší zase trh od trhu. My na našich zahraničních trzích máme i naše zahraniční zástupce, kteří se tam starají o propagaci České republiky. Takže jezdíte za nimi? Ano, přesně tak. A už několikátý rok představujeme Česko jako zemi příběhů, ale zatímco dříve jsme vlastně představovali místa, která mají nějaký svůj příběh, tak letos nově budeme lákat na to, aby lidé přijeli na ta místa zažít ten svůj vlastní příběh a třeba se o něj s námi i podělili. Takže to znamená, že pro každého zahraničního turistu funguje něco jiného. Přesně tak. Jsem někde četl, že Číňani mají rádi Prahu, Rusové Karlovy Vary. Ano, je to tak, že vlastně ti z těch vzdálených trhů, tak ty samozřejmě nejvíc zajímá kultura. Oni znají Česko jako zemi hradů, zámků, paláců. Vidí samozřejmě Prahu jako pohádkové město, takže to je to, co funguje právě na ty třeba Aziaty, ale na naše sousedy třeba funguje to, že se je snažíme přilákat na to, aby tady strávili aktivní dovolenou a hlavně, že tady dostanou dobrý poměr třeba kvality a ceny. A co nejlepší může Česká republika nabídnout? I když se zaměříme na ty zahraniční turisty, tak co představujete? Která místa konkrétně? Liší se to podle trhů a snažíme se samozřejmě, čím vzdálenější trh, tím méně můžeme jít do hloubky, takže tam je to opravdu Praha, památky UNESCO. Čím blíže k České republice, tak tam zase fungují i ty naše české hory nebo nějaká ta aktivní dovolená. A co funguje na nás Čechy? Na nás Čechy, abychom zjistili, co se Čechům vlastně nejvíce líbí, tak v loňském roce jsme vyhlásili soutěž Destinace roku. A bylo tam několik kategorií a třeba úplně absolutním vítězem, možná trochu nečekaně, se staly rychlebské stezky, což nás docela překvapilo. To ani neznám. Vlastně i to ukazuje to, že Češi jsou stále aktivnější a hledají něco nového, něco zajímavějšího, takže rychlebské stezky jsou v Jeseníkách. A jde vidět, že jsme sportovci, takže protože ty jsou ideální na kola. Sport a turistika spojená? Ano, přesně tak. Aktivní trávení volného času, kombinace zážitků, nic statického. Samozřejmě třeba i pořád táhnou hrady, zámky, ale už ne tak jako tradičně, ale třeba nějaké speciální komentované prohlídky, nějak tematicky laděné, třeba se strašidly nebo noční prohlídka a podobně. A jaké jsou aktuální trendy? Co byste ještě zmínila na závěr? No tak samozřejmě Češi se snaží objevovat pořád více Českou republiku, ale už to nejsou takoví ti naivní turisté, kteří berou všechno. Oni se stále více zajímají o kvalitu, takže se i dívají na to, jak se k ním chovají v těch službách. Samozřejmě dívají se pořád na cenu, ale nehraje to tu hlavní roli. My, když jsme se třeba ptali, jestli jezdí po Česku hlavně kvůli tomu, že je to levnější alternativa zahraniční dovolené, tak už to tak není. Oni opravdu chtějí cestovat, poznávat ten svůj kraj nebo ten svůj domov a být hlavně aktivní, ne jenom nějak pasivně, už je to nebaví. A ono je to taky jednoduché. U vás funguje portál kudy.cz, kde si najdeme vlastně veškeré informace a kde se můžeme nechat inspirovat a potom cestovat. Přesně tak. Tak děkujeme. Tak vám za těch 20 let děkujeme a těšíme se na dalších třeba 20. Jo. Děkujeme za návštěvu. A my ještě jdeme za Hankou, která je s vámi od rána na Facebooku Snídaně s Novou. Dneska řešíme